Tak ahoj, doufám, že se slyšíme. Tak ahoj, doufám, že se slyšíme. Jo, tak tady to naštěstí mám. Dobrý, tak. Já vás vítám u dnešního streamu. Dneska je to jenom takovej stream, protože potřebuji odhalit jeden bug, který mám na Xboxu. Nevím, jestli jde zvuk hry slyšet. A jo, jde to slyšet. No a... Takže potřebuji odhalit jeden bug, co je ve hře. Dokonce jsem i reklamoval Xbox kvůli tady tomu bugu, protože jsem si myslel, že to dělá celý Xbox. Samozřejmě jsem měl i jiné chyby, co se mi objevovaly v Xboxu, ale tady ta vyloženě chyba tak se týká jenom Skull and Bones. Jo, ještě moment, já tady musím rychle nastavit. Dobrý, jsem zpátky. Já tady musím nastavit jenom něco tady pro to streamování. Tak, všechno hotovo? Snad se slyšíme? Jo, dobrý je to. No, a takže... Dokonce jsem reklamoval Xbox kvůli tady tomu bugu, myslel jsem si, že to právě způsobuje Xbox, nicméně ne. Takže teď jako vím, že to způsobuje tady ta hra, protože jsem tu hru zkoušel potom, když už jsem měl nový Xbox doma. Hraju teda na Xbox Series X, jak víte už z minulých streamů. Tady ten bug, tak abych ho popsal, tak se děje to, že hrajete Skull and Bones, jo, a když se zvýší počet nějakých efektů na obrazovce, tak hra zamrzne a na obrazovce se zobrazí šum, nebo no, šum, jo, prostě jako když ladíte kanál, tak prostě stejný ten šum, taková ta šedá obrazovka s tím zrněním, abych to popsal úplně jako laicky. No a pak nejde nic dělat, musíte natvrdo vypnout Xbox, což znamená podržíte přímo na Xboxu power button a takhle vypnete natvrdo Xbox, no a pak už se jako zapnete znovu a jedině takhle to dá vyřešit, protože jak se stane tady ten bug v téhle hře, tak pak nefunguje interface Xboxu, nic nevidíte, jo, prostě musíte natvrdo vypnout Xbox, což je jako hodně velký problém, jo. Já jsem to na Twitteru, jsem to psal přednedávnem jako právě na Ubisoft support a tam jako psali lidi, že se jim to děje taky. No a oni, právě jsem se dohodl s Ubisoft Support, tak jsem se dohodl, že natočím video na YouTube a pak jim pošlu odkaz, kde to bude. Já doufám, že to v tomhletom streamu bude vidět, že se to celý zaznamená, protože když spadne hra samozřejmě, tak skončí celý stream, tak to upozorňuju teď hned na začátku. Jo. A takže pokud by jako se to tam nahrálo, ta chyba, no tak pak, než nahraju to video na YouTube, tak v editoru tam dám aspoň fotku toho šumu a do toho videa nakonec a... No a to, že jo, ať to tam aspoň jde vidět a ať to tam takhle ten Ubisoft support vidí. No, já vlezu do nastavení, takhle i kvůli tomu Ubisoftu, ať to vidí, jak to tady je. Jo, jak to mám i nastavený, vlastně to uvidíte také i vy, jak to mám nastavený na Xboxu, jo, takže tady to jsou klasický ty základní nastavení nějaký, jo, streamer mod je klasický prostě, že jo, pro bezpečí všech a pro soukromí, jo, ovladač, tady se jako nic nedá, co by mělo nějak tu hru jako
pokazit, nebo co by způsobilo ten bug, tak tady určitě nic. Tady, jako, že jde hra ovládat ty klávesnice a myši na Xboxu, jo, tak tady máme všechno takhle nastavení. Audio, jasně, kvůli streamu jsem teda to vypnul, že jo, hodně věcí, nebo stlumil, jo. Bohužel není čeština, není český jazyk, není ve hře, jo, je tam prostě, tady vidíte, jo, já to řeknu i radši pro Ubisoft, Czech language, není tam, jo, prostě, Czech language isn't here, this language missing in this game, jo, a jo, jako jasně dialogy, ty jsou většinou, nebo řeč jako dubbing, ten je většinou v angličtině. A ani titulky nemají nikde češtinu, jo, taky není český jazyk tady. Jo, subtitle settings, tak jo, tak prostě to jsou jenom takový ohledně titulek, co si tady můžete nastavit, to není ani tak důležitý. Ale tady už to začíná být důležitý i pro Ubisoft support, jo. Tak jasně, tady to je klasika, tady to ještě ne, jo, tady, co mám, jo, nemám 4K, to nemám, jo, 4K nemám, jo, mám jenom Full HD, jo, nicméně, takže HDR nemám, tak a tady interface, jasně, tak to je ještě takový ohadu, co je tady nastavený, nebo nastavení s HDem, no a tady je to to nejdůležitější, takže mám tady kvality, nemám performance režim, možná ten performance režim by ten bug dokázal vyřešit, nejsem si jistý, jo, depth of field, motion blur mám zapnutý, možná tady to může způsobovat bug, ale prostě je to hra, která by to měla zvládat, tak jako proč by to mělo způsobovat, jo, takže Ubisoft by tady to měl prostě optimalizovat, jo, optimalizovat prostě, tady ten bug prostě by měl zmizet, že jo. Ten, kdo chce hrát jako v quality módu, může, ten, kdo chce hrát jako v performance módu, tak jako taky může, že jo, ale přece nemělo by ho omezovat nějaký bug, nebo bug, jo. Tak, my teda můžeme začít. Tak, já se podívám do chatu a náhodou, jestli tady něco není. Dobrý, všechno je v pořádku, nikdo nepsal. Tak, a my jsme teda v tom základním přístavu. Jo, hru jako můžu ukázat, co tady jako je a tak. Jo, to tady ten, já tady moc teda nechodím. Jo, tady je první jako smuggler. Ten vám zadává určitý mise. A to přeskakuju ty dialogy, protože oni nejsou ani podstatní ty dialogy. Tady je v podstatě jedno, co odpovíte. Je to jenom prostě nějaká... Tak, a tady máte ten smuggler pass právě, jo, tady když splníte nějaký jako určitý challenge, jo, to vám to ukážu, a máte challenges, nebo výzvy teda, jo, a máte tady jako, splníte nějaký úkoly, a tady máte rewards, jo, nahoře v pravém rohu, tam mám teď nulu, kdybych tam měl nějaký ty, tak tady si můžu vyzvedávat některé takhle itemy. Jo. Právě na to, že dostáváte smuggler points, jako získáváte v těch, za ty plavby,
A pak, když to naplníte každou tisícovku, tak dostanete bod jeden a pak to tady si můžete vyzvednout. Jo, zatím nevím teda ten jak je ten Quartermaster, Gundermaster a Shipmaster. Nevím zatím, jak tady to funguje, jestli splním první, nebo jak to je potom, ale vypadá to, že ne, tak jsou tam samý body, takže já jsem si jenom otevíral Quartermastera furt, takže přemýšlím, že potom asi si hodím něco toho. No, mapa, tak jako Ubisoft známe, že jo, takže je to docela velká mapa, nemám ji úplně celou objevenou. Jo. Tady máme 29 kilometrů teda, jo. A je to takhle z okraje na okraj. Jo, vidíte. Jo, takže je to. A já jsem tady ve středu, jo. Takže když dejme tomu, kolik to je. To je 13 a tady 17, no 18, 18 a asi 13,5, no tak to máme kolik, 30, 32, ne houby, 31, 31 kilometrů teda je to napříč, jo, no. Tady máme kolik? 26, dejme tomu. 26. No, je to to stejný. Jo, takže 31 na 31 kilometrů ta mapa má. Jo, tady máme skladiště, tady to je skladiště lodi. Tak, pak tady máte popis nějakého toho vašeho kapitána. Není to on na obrázku, jo, tady co vidíte, to je ten smuggler, z toho smuggler pasu, ten zadavatel. Kodex klasický, že jo, taky známe od Ubisoftu. A tady jsou eventy. No. Jo, jinak takhle můj pirát, tady to je můj pirát teda, takhle. Jo, pak tady máte bounty board, takže to je klasická jako lovec hlav. Jo, pak tady máte job board, takže tady máte další jako side questy. Tady máte commodity tradera, takže různý commodity tady můžete nakupovat, který můžete převíst někam jinam, kde se třeba po nich scháně a můžete je prodat i třeba za víc. Jo. Tady máte carpentera, takže tady řešíte věci ohledně lodi. Jo, nebo lodi, tady máte jako spíš předměty takhle. Jo. Samozřejmě když to máte vylepšen, tak těžíte věci jako líp, jo, ale, nebo rychleji, ale to vám pak ukážu to těžení, protože to těžení tady v té hře prostě je takový jako na prd, no. Crowbar 3 už potřebuju, Hunting Spear ani, no, ten jsem ještě ani jedno nevyužil. Jo, pak tady máme teda, to jsou určitý jako věci, které si můžete dát na loď, jo, záleží jak velkou loď máte, podle toho můžete tam těch věcí dát, jo, tady vidíte, že to zvyšuje damage pro narážení, tady máte elementální damage multiplier, nebo elementální násobovač poškození pro bombardy, jo. Tady pro daleko nosný kanóny, jo. Demi kanon, ten se moc nepochopil v téhle hře. Jo. Kulverin, to není špatná jako zbraň, je to takový ten základní kanon, no. Tady máme pak grindery, jo, takže rychlost, tady to navyšuje zase rychlost těch projektilů. Jo, tady to všechno dělá damage. Nebo poškození teda. Jo, tady máte zase jako zvýšení vzdálenosti do střel, jo. Tak, pak tady máte pro loď, že jo, zvýšení třeba jako života trupu, lodě, jo, a
opravy, jo. Tady máte, že to zvyšuje kapacitu jako vašeho skladiště na lodi třeba. Stamina, ta je dobrá pro to, když plujete nejvyšší rychlostí, tak vám ubírá stamina, která znázorňuje vlastně výdrž vašich všech těch pirátů, co jsou na lodi vaší. Tady to fialový, ty major furniture, tak jsou to jedineční předměty na loď. A to můžete dát jenom jeden. Pouze jeden, jo. A to tady je všechno možný, jo. Snížení nabíjení, jo, navyšování akcelerace, jo, lodi při rozjezdu nebo při rozplutí jako lodi, jo. Takže tady toho je víc, tady máte repair kity, takže opravárenský sady. No a tady můžete nakupovat různý plány. Pak a můžete prodávat ještě, jo? Takže to je Carpenter. Tady je Shipwright. Takže u Shipwrighta tady si můžete nakupovat lodě, upgradeovat lodě, ale nemůžu, protože nemám tu potřebnou třídu ještě, jakoby to, jak to říct, postavení nebo hodnost, jo? Jo, tady máte lodě, takže tady si pak můžete vybrat různé lodě. Když pole na nějaký jiném ostrově, tak se dají koupit i jiný lodě právě. Tady ten Kingpin jedničku budu potřebovat, abych si mohl upgradeovat lodě. Pak tady máte management vaší lodě. Sealbreaker. To je ten, co využívám, a on je úplně poškozený. To ani nevím proč, ty boho, je poškozený. No, to pak vyřešíme. No, a tady můžete nakupovat, takže tady máte různý, jak se tomu říká, efekty, dekorace. Dekorace a efekty. Jo? Takže ohňostroje na lodě, ty jsou fajn, jako když se pozdravíte s jinýma hráčima třeba právě, tak se zdravíte spíš takhle s těma ohňostrojema. Jo? Zbarvení lodě a plachet. Jo? Motivy na plachty. Jo, tady vidíte. Jo, že můžete si dát napříč různý ty, tady zase nahoru a ten můstek, nebo jak se to jmenuje, tam zase se můžete rozhlížet z jednoho pohledu. Jo, jsou tady ale takový i bizarní, jako jo, mně se třeba tady to hodně líbí, tady ta lepka, tu tam mám, ale jsou tady i takový bizarní a já nevím, kde jsou teď. Jo, a tady můžete mít i dokonce zvíře jako třeba, jo. Jo, dokonce i kočku. Papouška jsem tady ještě neviděl třeba, jo. Což je divný. Protože papoušek na lodi by měl být. Jo. A tady samozřejmě v oblečení pro vaši posádku, takhle si může vybíráte. Tak. Tady pak máte kováře. Tady si můžete vyrábět zbraně. Jo, já to jenom rychle projedu. Jo, vidíte, že tady to je fakt velké množství. Tady to jsou trupy, což je jako opancéřování trupů. Jo. A tady máte munici do vašich zbraní. Takže klasický dělový koule, do bombardy, do torpéda, ohnivý barely. Jo, tady ty nevím, co to jsou. Jo, mortar bomby, no, balista a rakety. Jo, a tady můžete nakupovat zase jako samozřejmě nějaký plánky a na zbraně. No a samozřejmě nějaký kontrakty nebo respektive jako questy. Pak tady máte další, to je rafinérie,
Jo, bohužel teď nemám žádný materiály. Takže tady máte takhle všechno možné, co si můžete nechat vyrobit. Když máte materiály na to, tak to sem dáte a ta ženská vám to přetvoří. Tady pak tyhle kotle jsou jako na více místech, jo, takže samozřejmě tady si můžete udělat jídlo, který vám pak třeba nabíjí staminu, nejčastěji staminu, jo, tady všude jsou blesky, takže je to na staminu. Pak tady, ale tak tady už máte efektivita repair kitu opravárenských sad, teda, jo, trim crew, stamina, to teď nevím, co to je. Jo, a zase ještě to jako obnovuje staminu, jo? Klasickou. No, pak tady vzadu, tady teda až nechodím dozadu, tak ani nevím, co tady je, tady jsem snad ještě nebyl. Jo, tady to není ani nic otevřenýho. Jo, ale... Počkejte. No, tady tudy má ani nechodím, tady jsem ještě nahoře ani nebyl. Já ani nevím, co tady je. A, oh, hřbitov, no. Tak tady je vážně ticho, tady nic nenajdem. Takže musíme jít nudy. Tady budete trávit taky docela velký čas, tady velký množství času. Janita Nara ta vám zadává úkoly zase, jo, a máte tady černý trh, jo, máte to tady za body, já mám teď 160 bodů, mohl bych teda nějaký, jsou to materiály, které jako zase třeba je těžší sehnat, jo. Jo, zbraně, které jsou o něco lepší třeba, jo, jsou to nějaký legendární jako zbraně spíš bych řekl. Jo, kosmetický itemy, tetování, oblečení. Zase k dekorace pro loď. Jo, vidíte, že toho fakt je velký množství. A prodávat taky jo, ale není co zatím. Jo, tady, když půjdete dovnitř, tak tady máte mapu. Tady můžete převážet různý itemy, ale občas kvůli ním jdou po vás jiný piráti. Většinou jakože AIčka. Já teda nehraju PvP režim, hraju jenom PvE. Jenom pouze PvE hraju. Jo, protože mám rád klid. A někdy nevíte, co... co za troly potkáte ve hře. No. Ale pak máte tady destilérku a tu budete používat třeba docela často. Jo, tady mám teď White School Rum, jako, který už mám, jsem si vyráběl. Jo, a tady můžete vyrábět White School Rum, který nebo White Skull Room, tak ten můžete pak převážet a ten se prodává jako docela dost často. A převáží se různě. No. No a teď půjdeme teda na moře, ať se konečně dopídíme, jestli se ten bug stane. A já zkusím jít právě do větších bitev, kde jsou větší efekty a doufám, že se ten bug objeví. Ajaj, doufám, že nepřestane fungovat internet, protože začíná u nás hřmít a velká bouřka. Na to, že je dneska 33 stupňů vedro, tak... Jo, tady máte pak mailbox, jasně, a vaše skladiště, jo? Ve skladišti bych měl mít daleko víc věcí. Jo, tady vidíte skladiště moje, tak tady mám daleko víc předmětů.
Jo, ono se venku blejská. Oh, začíná hodně hřmít. Mě bude čekat pes, protože hřmí. Tak, tady máte Vanity Atelier, tam si můžete koupit v oblečení na vaši postavu, tak jo. A pak tady máte Scarloka. A tady... ten vám, to je takový zadavatel příběhových, jako storyline tam je, jo? Že tam jsou, nebo je to jako story mod, nebo story questy, jsou tam prostě příběhové úkoly od něj. Jo, začíná se hodně bleskat a hodně začíná pršet. Tak doufám, že internet vydrží. Tak já opravím loď. Jo, tady můžete manage ships, jo, a tady vidíte nalevo, vidíte ty sloty, kde zbraně, můžete tam jako dát skoro každou zbraň. Jo, armor, klasicky, že si tam můžete dát takhle to, zvolit, jaký máte nejvyšší, třeba koupený nebo vytvořený. Tady je ten právě jako nábytek, co jsem říkal, jenom pouze jeden fialovej, jo, pouze jeden fialovej. Jinak všude musíte dávat tady ty šedý, anebo tady ty modrý. Jo, buď tady to šedý, anebo tady to modrý. Jo, tady to fialový prostě může dávat jenom jednu věc. Jo, tady mám na té lodi tři sloty, jo, na jiných jsou třeba 4-5 slotů, ale to už jsou dražší lodě a větší lodě. Jo, kosmetika, to je to, co jsem říkal, jo, že tady můžete si zvolit ty vaše dekorace. Jméno lodě je jasný a tady si pak zvolíte lodě, který máte, který vlastníte. Ten D-How, tak to je základní úplně loď, když hrajete na začátku. Je to jenom taková maličká kocápka, asi pro dva, pro tři lidi, ale jste tam vy jako hráč a dvě NPCčka. Jo, já neříkám, hru teda trvalo hodně dlouho vytvořit, ale co si budeme, hra nevypadá jako pro next gen, jo. Prostě, jo, je to takový jakože, jo, vypadá to hezky ještě, ale prostě mohlo by to vypadat mnohem líp, jo. A prostě to nezapře, že tady je podoba prostě s Assassin's Creedem. Jo. Aha, tak tady to je nějak jinak udělaný. Tak to moment ještě. Protože to by jsem dlouho nevydržel na moři. A když už jsme tady, tak si můžeme tady udělat tohle. V podstatě kam míří kamera, tak tam to střelí. Ten ohňostroj. Joj, venku začala být mlha, teda úplně z toho deště, šílená jej teda déšť. No, hezká tma se udělala tady v půl páté. Tak. Tyjo, to vypadá, když padají kroupy venku. No, a já tady musím... Takhle asi. Jo, a pro jistotu bombardu. Tak, to by nám mělo stačit.
No fakt, oni padají kroupy venku. Ty voho, oni by začali padat kroupy venku. Ty voho, šilenost. Mi to střílí na okno, teda to na okno a na parapet, ale to jsou kroupy jako svině, teda. Jako střílí, to možná to uslyšíte. Ty voho. Možná to budete slyšet. Moment, já jdu radši zkontrolovat ještě v okno do pokoje, jestli tam mám zavřené okno. Jo. Mám. No. Takže to slyšíte. A to jdu schválně jenom k oknu. Takže nám padají kroupy venku. Tak, tady běž na postel. No, takže to by člověk neřekl, že ve 33 stupňovém vedru se stane tohleto. Teda neslyším skoro vlastního slova, musím říct, jak to bubnuje na okno a na parapet. Pojď na postel, hop. Skoro neslyším vlastního slova, musím říct. No. Počasí se nám teda krásně zbláznilo, musím říct. Počkejte, já jsem asi... Ty voho. Tak normálně vám... Počkejte, já na chviličku vypnu mikrofon. Nemusíte to ani slyšet. Tak, já jsem teda zpátky. Jo. Video jsem teda natočil. Rodina z toho bude mít velkou radost, teda tady to, z toho, co se děje, jako v Čechách. Tak, já doufám, že se slyšíme. Tak, mobil mi řekl, že ano. No, tak já vás teda vítám u toho druhého ještě streamu. Je to teda pokračování. Bohužel se tady strhla šílená průtrž mračen.
padaly kroupy a vlastně, no, co vám budu říkat, jako prostě máme tady potopu před kousíček od baráku, máme tady asi 30 cm hloubku vody na křižovatce, kde je rovinka, naštěstí u mě u baráku tak je to skopečka, takže to, ale byla tady pěkná říčka. No a my teda budeme pokračovat tam, kde jsme nějak skončili, doufám. A budeme teda pokračovat v tom odhalování toho bugu. To první video, no já se to budu snažit spojit pak teda v počítači, snad to půjde. Jinak bych to nahrál na dvě části. A uvidíme, no, protože se mi něco stalo nedávno s počítačem a takže tam asi odešla tam grafická karta. Fungují spíš jenom Office věci, tak já snad půjde nahrát na YouTube to video, no. Ale tak to je spíš jakoby po serverové části a ne po ty grafické. Tak by to mělo jít. No. No, a ve hře je taky bouřka, koukám. Já tady u nás teda, já jsem pak vypnul teda mikrofon, protože jsem nahrával rodině fakt videa. Já jsem, když jsem jí otevřel okno, abych to rodině nahrál teda, tak teda jenom co jsem otevřel okno, tak okamžitě jsem byl úplně jak kdybych vylezl ze sprchy, musím říct, protože to bylo přímo na okna. A takže jsem měl i menší potopu v bytě, nebo pod oknem, jak jsem otevřel, takže to byla fakt šílenost. Spadlo tady během 10 minut šílený množství jako vody. No a my teda budeme pokračovat. A teda tady pozdravím jednoho hráče, co tady... A můžeme pokračovat. Já nevím, jak jde slyšet hra. Moc to slyšet nejde. Ajaj, jsem si dal mobil moc na hlas. Takže to tady zvýšíme. Jo, to jsem nechal všechno. Už to jde slyšet víc? Jo, to bude stačit. No. Jezdí nám tady hodně majáky ve městě, protože fakt jako tady se muselo něco stát díky těm kroupám a dešti. Museli padat stromy určitě a asi se něco stalo někde s nějakou dopravou. No, jestli to tady ty majáky budou hodně jezdit kolem baráku, tak asi budu muset zavřít okno, protože to asi slyšíte. Nevím, jak je to rušivý. Já ještě zkusím nastavit tady zvuk, moment. Můžete slyšet víc hra? Stačilo asi, ať vám to zase neřve. Tak. A tamhle ty lodi asi budeme s nima bojovat. A kde jdeme zabojovat? A musíme objevit ten buk co nejdřív. Thank you.
nějak mi blbne zvuk. Já jsem ho přestřelil, jo. Jsem moc daleko. Doprčic. Tak uvidíme, jestli se nám ten bug, já ho potřebuju fakt najít, no. Bylo by blbý, kdy se to ve streamu neobjevilo, ale mě se objevilo každou hru, tak by bylo na potvoru, kdyby se to tady neobjevil ten bug. Říkám book nebo bug, ty vole, no. Tak to nevím, jestli ty angličani nebo to mi rozumět. No. Ale oni mají českou podporu, ten YouTube, ten Ubisoft má i českou podporu, tak jim to i přeloží. Dostat do nějaký větší byt. A tady jsou nějaký na tom. Na moři. Aspoň vidíte takhle i fakci, no. Jestli to teda někoho zajímá, tady ta. A zkusíme, aspoň vidíte teď to těžení. To já teda musím říct, že to je to jako hodně blbě udělaný. To se mi vůbec nelíbí, ta těžba. Jako kdyby aspoň tady se dalo vystupovat z lodě, jo. To je takový, jako že to hodně zamrzí. To se dívejte, jak je to tady udělané. Je to taková minihra. No a to je všechno, natěžil jsem teda. Když jsem se trefil do té zelené čáry, tak samozřejmě natěžím něco víc surovin. Má černožlutou vlajku, nebo má jenom bílou? Nebo žlutou má? Sea People, tak ty máš žlutou, myslím, že. Co pak to tam? Ne, ty nemám rád kampaní Royal.
A Smuggler Mark, to je ten bot, jak jsem říkal v prvním videu, v prvním streamu, teda v první části, ten, do toho Smuggler pasu. Tady ten Smuggler bot. Prčic. To minu. To taky minu, sakra. Skoří nebo neskoří? Neskoří. Opravíme. No teda slyšet všechno. Now neutral, dobrý. Aha, my už jsme na konci, jo. Aha, my už jsme na konci. Proti více lodím. Tak se objevuje větší bitvy, ale... Slyš nějaký blbý zvuky. No. Jak to v tomto? Chrčí trošku. Je už v pořádku? Takže dobrý. No, já zkusím najít ale mapu. Jo, a tady do té bitvy zkusím za to. Takže potřebuji víc lodí, aby se ten bok objevil. A ono se to objeví vždycky po nějaký době hraní, ne hned, tak po půl hodině až po hodině hraní. Moment, já zkusím odpojit jenom sluchátka a hned ji zapojím. Tak snad se slyšíme líp teď. Snad už to tam nebude to chrčet. Jsme až 7 kilometrů necelých. Tak to jsme daleko. To už je přestřelím zase od... No, ani ne. Padlo to mezi ně, super. Zásahy dvou lodí najednou. No, tady proti těm se vyplatí vždycky bojovat.
prči, že on má plamenomet. Jo, má plamenomet. Contract complete. Aha, tak to ani nevím za co. No, tak už jste to asi z mapy... Ne, ne, tak je to tady. Tak já se podívám zase do chatu, jestli tady něco nemám. Vypadá to zatím dobře. Takže ještě jednou zopakuju, tady ten stream není ani tak jako, není plánovaný, je to prostě udělané kvůli tomu bugu, že Ubisoft mě poprosil, jestli jim natočím video s tím bugem, nebo s tím bugem, aby ho mohli opravit. Jo, ha, já jsem tady dal těžení. To narazím. Au. Yourself, compagnon!
Sakra, zase to v tom chrčí trošku. Jen co se stalo? No a dělá to kabel, sluchátek. Jo, dělá to kabel. Už jo, tak zkusím s nimi hýbat. On alert, aha, sakra. Tak to rychle zmiznu. Budou po mě střílet. Nebudou? Jo, a teď ani nehýbu kabelem, tak nevím, co se děje. Po těch sluchátek. Já zkusím... Moment, já tady zpomalím loď. A zkusím schovaně změnit citlivost mikrofonu. A uvidíme teď. To pomůže ve zvuku. Jo, akorát, že ještě... Neslyšel vlastního slova, tak jsem to ještě musel splnit. Aha, tady to nejde slyšet. A co pak se stalo? Slyšíme se? Jo, slyšíme se, dobře. Tak teď nevím, co se stalo. A, chyba. Slyšíme se? Takže se stal ten bug, který jsem hledal. A neukazuje se to na obrazovce. No, takže, když se neukazuje, ukazuje se tady tmavá obrazovka vám na streamu, no, tak já musím vyfotit teda teď moji televizi, co se tam ukazuje, to zrnění. No a tím pádem já ukončuju stream, když se to stalo teď a... Jo, takže ukončuji stream a video jdu stáhnout teda a nahrát na YouTube a mám pro dnešek teda hotovo.